Mladoboleslavská příměstská část Čietice má nové sportovní hřiště s umělým trávníkem třetí generace. Projekt Města Mladá Boleslav finančně podpořil nadační fond Škoda Auto společně s nadací ČES. Je to vlastně multifunkční hřiště, kde, kde je použitá umělá tráva, tak aby se tam dal hrát nejen, nejenom fotbal, ale i nohejbal, volejbal a další, další sporty. Zároveň je to hřiště i osvětlené, takže prostě během podzima a zimy tam mohou děti trénovat i je vlastně v termíny, kdy, kdy normálně už by byli, už by byli doma a na, na ty tréninky jít nemohli, protože na té trávě a přitně prostě trénovat, trénovat v těchto těch měsících nemůžete. Takže já bych chtěl všem poděkovat, kteří se na tom, na tom podíleli a je to další z mnoha příkladů tady té, řekl bych, unikátní spolupráce, kterou se Škoda Auto, respektive s jejich nadačním fondem, máme. Nově vybudované hřiště má rozměry 48 x 34 metrů. Celkové náklady byly 5,7 milionů korun. Příspěvek nadačního fondu Škoda Autoční 2,5 milionů korun. Nadace Čes věnovala 800 tisíc. Já bych chtěl poděkovat opravdu všem, kteří pomohli že se vlastně tohoto dílo zrodilo, protože to není jenom nadační fond Škoda Auto nebo nadaci Čes nebo město, ale samozřejmě to jsou i ty další firmy a občané, kteří zatím stáli a, hlavně, hlavní, aby to tady vydrželo, aby se to opravdu užívalo podle pravidel, aby to sloužilo těm dalším, dalším generacím mladých lidí. My už jsme podpořili za ty roky stovky a stovky projektů a jedním z nich jsou i oranžovářiště. Samozřejmě další prostředky věnujeme například do zdravotnictví, na charitu, do školství a tak dále. Po nedávno otevřeném pamtreku je hřiště v Čejticích dalším novým sportovištěm v Mladé Boleslavě a podle informací z radnice zdaleka ne posledním. Bohumil Horáček, první Boleslavská.